Hrají vám píseň od Jakuba Smolíka, Václav Honz je autorem textu a píseň se jmenuje Až se ti jednou bude zdát. Na kytaru hraje Marie Elefantová, na houslové Zuzana Kučerová, na kýbor Lenka Kubačová, slečny mají 20 let. A jenom než se nachystají, musím tomu říct takovou malinkou legendičku. Ta píseň je velmi smutná, je sice krásná, ale bohužel bývá občas smutná. Takže aby nekončila až tak smutně, tam si interpreti dovolili pokud pravidelné autory. Takže kdyby se vám náhodou zdálo, že to slyšíte jinak, než jste zvykli, tak se vám to nezdá, je to tak. Dobrý večer.
pamětní vysvětlá tečky. A jako další se nám představí Zuzana Kělarová, zahraje na Udvěma Bermara, vals. Má 17 let, je ze tří paní učitelky Koláš, kdo je na klavíry do provodu, a než se Zuzka připraví, tak prozradím, že Zuzka a Ondra Vyhorálek